Na tady to okýnko jsem se trošku těšila, protože konečně přichází čas někdy v Mixer Show, kde já toho vím jako víc než koťák. Protože co si budeme povídat o dekorativní kosmetice, toho ví koťák, co? Málo. Kulový, jo. Takže víš vůbec, je to třeba dekorativní kosmetika? Čemu se, jaký dekor, jaký kosmetice já bych se to odladil z toho latinského slova dekor, ano. Což znamená, no dobrý, pojď na to. Ano, hele, dekorativní kosmetika to je to, když to řeknu laicky, čím se prostě, co si holky patlají na ten obličej. Jo? Jaká ty barvičky. Jaká jiná? Třeba tělová kosmetika, pleťová, obličovací, tak tohle je dekorativní. Jo? A my tady máme jednu novou řadu dekorativní kosmetiky, o kterou můžete soutěžit, ale o té soutěži vám řeknu až v příštím vstupu. Máme tady novou řadu od drogerie DM, která se jmenuje Trended Up. A dokonce má takový jako dobrý podtitul 183 days. A máme toho tady jako od tady té řady spoustu. Jak vidíš, pro tebe to jsou prostě jenom barvičky. Jako jo. Ale máme tady krásné paletky, máme tady stíny, máme tady konturky, máme tady oční linky. Já bych vám i něco jako ukázala. Já se teda jako neodolím jako šáhnout si, protože já zase teda mám rád takový ty věci, co jsou někde hrozně hezky poskládaný. To je taková moje jako úchylka. Jo. A tohle to mě teda baví. Sice nevím přesně, na co se tohle používá, ale vidím tady nějakou pinzetku, nějaký mini štěteček, to je skvělý, ne? To závidí žolkám. No ne, tak je to takový, jo, to dneska hezký. Mi tam třeba vyskočil takový malinkatý kámoš na čele, tak si říkám, že tohle by to není fajn. Na to, ne? Ale na kámoše na čele? Počkej, tak mi řekni, kde je. Tady. Tohle je spíš pro holky, jo. Je třeba, tohle jsem už vyzkoušela, to je přesně taky od tady té řady. A je to The Bond Stick, což je vlastně takový jako kdyby tuhej korektor. Tak kde to máš? Tady, takhle. Je, vidíte to, přátel? Ježíš, ale vy na to fakt budete dělat detail, tak to bude úplně jako nevím. Už jsme se do toho jednou dali. Tak. Rybičky říkají vážně. Ano, vážně. Líčím tady koťáka přímě přenosu, ale tohle se mi líbí. To dělá takový jako hezký filtr, pokud třeba máte, já nevím, kruhy pod očima, koťák taky dneska má, tak tímhle klidně vyřešit, jo. No ty mi dávaj. A já pak třeba ukážu, mi tady zaujal ještě jeden Lesknarty, takový speciální. Důležitý je říct, že tady ta dekorativka je taková jakoby víc jako shiny, jo. Je to prostě víc všechno třpitivý, víc barevný, je to hodně pro mladý, teď nedělej ten for, že já to tím pádem nemůžu mít, udělám ho za tebe. A já jsem ti říct, že to je shiny a fancy. Shiny a fancy. A jsem moc ráda, že vy o to budete moc soutěžit. Když říkám o to, tak tím myslím novou řadu dekorativky od DM, která se jmenuje Trended Up 183 Days. No dáme si hudbu a pak jim řekneme tu soutěž. No tak jo. Abys taky něco plácl, že jo? Dobře. Tak, počkej, já si musím najít tady SMSku. Tak mi to jde, já to najdu. Hele, ty. Zrovna jsme o nich mluvili dneska, jak jsou dobrý. Ano, zrovna rybičky říkali, že tuhle tu tvorbu fakt nemají rádi vůbec. Ahoj, prosím, pustíte mi Mandraže Motýle. Tu mám rád, ta písnička je skvělá. Je dobrá. To je skvělá, fakt že jo. Díky moc Klára, tak posíláme Kláře. A pochopitelně rybičky mají rádi Mandraže. My musíme začít tou důležitou informací. Já jsem byl teďka ve škole, tam mi říkali, že bys vstup měl začínat tou důležitou informací. Tak já řeknu dm.cz. Jo? Cokoliv ano. Zapomenete z tohle vstupu, nevadí, ale na dm.cz najdete to hlavní. Já třeba řeknu očko.tv, protože tam najdete druhou polovinu těch hlavních věcí, ale důležitý taky je říct, že my teď řekneme pár důležitých info pro to, abyste vyhráli super balíčky od nový dekorativky od DMK, která se jmenuje Trended Up 183 Days. A my tady máme vlastně ukázku toho balíčku. Takže můžete i vidět, co v tom balíčku vyhrajete. A je to jednoduchý. Jo. Zase se budete se fotit. A vždycky každý týden nějaký téma na to focení. Teď je to Halloween. Téma pro dnešní, respektive současný a příští týden je Halloween, nebo jako různá jaká maškara. Uh-huh. Když třeba někdo by nevěděl, co je to Halloween. Takže Halloween / maškarní ples třeba. No a vy se nalíčíte nebo vyfotíte se při líčení na Halloweena a postnete tu fotku na Instagram. A důležitý je samozřejmě, jak říká vždycky koťák, aby jsme vás zase našli. Trendy z DM, to je jeden hashtag, takže hashtag Trendy z DM a další hashtag je očko Halloween. No, já to úplně zjednoduším, ale myslím si, nebo minimálně minulý rok jsem na Instagramu viděl opravdu celou řadu fotek, kde se ty holky, kluci opravdu jako líčej a ukazují nějaký svoje, jdete třeba někam na party, která je prostě halloweenská party, takže stejně si to uděláte, když si uděláte tu fotku a k té fotce vlastně přidáte tyhle ty hashtagy, tak tím pádem už jste součástí, takže stejně byste to udělali a teď máte i ještě možnost k tomu něco zajímavého vyhrát. Takže nic vás to nebolí jako. Přesně tak. Ale mně se hrozně líbí tohle, oni mají totiž i super takový design, víš, se mi líbí, že tohle je takový třeba jako králíček, tak tohle je třeba podklad pro make-up, to se mi moc líbí. A teď tě poprosím, že já jsem tady objevila tohle polož, teď ti musím trošku dirigovat. Co to dělá? To se dává pod make-up, já ti pak vysvětlím, to by bylo na díl, to voní, je to moc hezký. Teď tady totiž zrcátko, to mi drž, a já jsem objevila tady to super Lesknarty. Aha. Který je právě tak trošku jakoby jiný, jo? Že všude máš růžový a něco, a oni dělají teď tady ty super barvy, že počkej, je to třeba tak trošku, já bych ho třeba dala. Ale. Jsi blbej. Dobrý den. Dobrý den, mě to nejde, viď? Dobrý den, paní Fence.
Nemá, já bych potřebovala někoho teď šikovnějšího, dívej, jak jsem nešikovná. Hele, ani bych neřekl. Ani bych neřekl. Prostě, hele, víc tak shiny, ono zblízka už to v tom případě shiny, lepší nebude. Víc ale... barevný a tohle všechno můžete vyhrát. Mrkněte na DM nebo si mrkněte taky na Instagram třeba DMka nebo fanpage na očko.tv, kde zjistíte úplně všechno, co jsme teď inspiraci, řekli. Inspiraci, přesně tak, tam najdete celou řadu věcí. A je to dobrý, taká do zlata, víš? Ale tady v těch světlech, v těch odleskách to dělá fakt zajímavý té. Tak. Musí být hezky. A protože jsem zase hrozně kecela, tak tě nechám tvojí oblíbenkyni. Ty jsi tady jednou měl, když jsem tady nebyla. Večer, jak typu, Sima? Je to Sima, fakt jsme dobrý, no, tak výborně. Ty fakt miluješ, ne? Ahoj očko, prosím, zahrajte mi song od Sima spolu, díky. A mimochodem, vím, že teďka někdy tady v mixeru bude, haló, reže? Příští úterý! Příští úterý, tak jdem na to.